Starodávný zvyk, který vychází z horenského práva, slavili i vinaři z Tvrdonic. O zábavu a hudební potěšení se postarali mužáci z Kostic a Tvrdonic, ochutnávali se vzorky vín a všeobecně panovala dobrá nálada. Samozřejmě nechyběla ani mája s 9 lučními bylinami a lahví vína. Bývá to před svatým Bartolomem, nebo je to taká ta tradice už od pradávna, jako co jako malé děcko, co si pamatuje, mě 52 roku, tak je to vždycky tady tuhle tu sobotu před Hrušeckýma hodama, to je, oni mají na Bartolomě. A ten obřad, já si myslím, že zhruba stejný, jako je to vlastně, vychází to z toho horenského práva, které vydal Václav III. Syn Karla IV., jako, že, protože jako nová věc v tehdejší době, tak to potřebovalo taky restrikce, aby to lidi nekradli, tak to chtělo nějaké zákonné ošetření, takže od toho bylo to horenské právo a my vinaři, protože dneska už samozřejmě to není takové, ale držíme se toho a je to takové, teď když se zarazí hora, tak vlastně se nechodilo do vinohradu, my musíme samozřejmě to chodit kontrolovat, a nechodilo se do vinohradu, až rada starších rozhodla, že začne vinobraní. No, tak dneska máme moštoměry, různé věci, reflektometry, takže my si to kontrolujeme sami a sbíráme to už, ale v tehdejší době to bylo asi takhle postavené. Tady na té hoře vlastně je to starší majka, dávali se tam vždycky dvě flašky vína, jako jedna bílá, sedmička, jedna červená. Potom je tam vlastně, na vrchu je jako kříž, je tam obilí, je tam devateroluční kvíti, je to vlastně z toho důvodu 9 měsíců vegetace, 3 měsíce jsou vlastně klid, takže každá ta topolní kvíti nebo luční kvíti znamená 1 měsíc té vegetace. Je to víceméně symbolika, jenom jako, a dřív se to nechávalo posvětit, jenže barco se s tím stávalo, že opilci to dřív váleli hned, jak jsme od toho odešli, aby mohli vypít tu sedmičku vína, takže od té doby se tam dává barco. Nevždy je ale snadné tradice dodržovat. Někdy nastane i neočekávaná situace, která organizátory zaskočí. No, letos to bylo teda opravdu tristní, protože jsem vyjel do lesa, si myslel, že prostě to tady natrám ve Forotě, což je tady Broňa to ví, kde to je, že? Takže dojel jsem tam a tam nebylo nic, no tak jsem vyrazil a urazil se asi 25 km, než se to kvítí natrhal. O půl čtvrté se dojel dom schvácený. Honem se to musel tam jako, ale podařilo se to, dodrželo se těch 9 tam najdeme. To, kdyby jsme to už dělali, tak 100% jo, to zase si na to potrpěl. Zajímavé je, i jak se tradice během času mění a přizpůsobují nové době. Nevždy můžeme tradice zakonzervovat a uchovávat je po celé věky stejné. Vždy je budou ovlivňovat okolnosti dané doby. Stejně jako vstupují do vinařství nové technologie, tak odcházejí starší zvyky i druhy povolání. Pravdou je, že hotaře dnes najdeme už jen jako čestnou funkci při obřadu zarážání hory. Dřív to bývalo, že si zaráželi horu, jako třeba jak jsou tady vinohrady, jo, na strážách, jak se říkalo, tak zarážali strážáci, si zarážali, potom byli ve starých vinohradách, se zarážala každá ta trať, ty vinaři, co tam měli vinohrad, tak se scházeli u těch vinohradů a ta hora stávala před vinohradem přímo. Jenže dneska už je doba novější, je těch vinařů a dost ubývá, takže jsme to zvolili jako zahrádkáři takhle, že to zarazíme tady symbolicky za všechny tratě na celou působnost obec Tvrdonice, takže je to takto. Ale dřív to bylo opravdu na víc místech. Bylo to takové, nebylo to třeba s takovým pohoštěním nebo s takovýma to věcma. Bylo to, že se sešli vinaři, každý vzali sedmičku vína před vinohradem, zarazili, spálili nějaké révy, po chvíli postáli, jak vypili, tak šli dom. Jo. Dneska už je to trošičku zase jinak, že se sejde část obce, je tady udírna, je tady už takové trošku to pohoštění k tomu. Jo, takže takhle to dneska už probíhá trošku moderněji, samozřejmě doba nová. Otař, to je bylo jako, že mezi vinařama vybraný člověk, který byl jak kdyby ostraha, chránil před špačkama, před zlodějama, před různýma, když by uteklo dřív, protože bylo hospodářský zvířat, takže to umělo utéct, takže třeba kráva se zaběhla nebo prase, no, tak, že to vyhnal z vinohradu. Byla to taková víceméně jako zodpovědná. Vinaři se potom skládali vlastně na jeho mzdu denní, protože on tam vlastně začal ráno a končil s západem slunce, že? Takže to byla jako čestná funkce jako a vinaři se na něho. Potom, když už nedali si to lidi najat, tak
to dělali vinaři mezi sebou, že si rozdělili služby a každý jeden třeba nebo tři dny držal tu hotazku, vzal si dovolenou a držal tu hotazku službu jako on. Jo, ale dneska už to téměř neexistuje, máme různé plašiče, děla, špačky, na špačky jsou ty dravci a já nevím, všech sítí, vymoženosti je dneska víc, tenkrát to samozřejmě nebylo. No.